důležitost té soutěže je především v tom, že ukazuje podnikatele jako lidi, kteří dělají poctivou práci, kteří riskují, kteří zaměstnávají spoustu dalších lidí. A za mě osobně, já myslím, že to je skvělá propagace podnikání a to je hrozně důležité. Jsou to celosvětové pravidla. Tady nejde udělat něco, že by nějaká skupina něco mohla ovlivnit. Jasně jsou daný kritéria. A já už 10 let non-stop žasnu, jakou kvalitu lidí tenhle národ má. Přeju to všem a bylo to super, děkuju. Jinak je to výborná společnost, jako co víc se přát, jako já si myslím, že je to velká podsta, no. Já to neumím líp vyjádřit. Specifikum soutěže EY Podnikatel roku je, že se snažíme objet všechny přihlášené podnikatele a položit jim sérii otázek, která je stejná pro všechny na celém světě. To potom slouží jako podklad k rozhodování poroty. EY je organizátorem soutěže celosvětově. Oslovujeme veřejnost, aby nominovali podnikatele a připravujeme podklady pro porotu. V žádném případě se ovšem hlasování nezúčastníme. Tady platí to, že je potřeba vydržet. To neznamená, že když jsem poprvé jsem neuspěl, že se urazím a příští rok se nebudu účastnit soutěže. Já si myslím, že to je příprava k boji. Prostě zkušenost to je taková, která se nedá zaplatit. Ona to není jenom o té slávě nebo uznání v České republice, ale ono to do jisté míry otvírá dveře do světa. Že jsem v Monaku, jsem rád, protože můžeme prezentovat Českou republiku a české strojírenství.